Dobrý den, já jsem Ota Michálek ze studentského spolku Czech Rocket Society. Omlouvám se za drobnou změnu. Jak se stává, tak se občas události změní v kalendáři o 10 minut a potom to má zázračné účinky. My jsme vlastně studentský spolek, který združuje studenty, raketáky, raketačky, nadšence do spaceu, kosmického průmyslu všeho druhu z vysokých a středních škol v celé České republice. A naším cílem je, kromě toho, že chceme stavět rakety, které lítají například až do 1 kilometru, tak je prostě podporovat ten růst inženýrského vzdělání a technického zájmu v Česku. Jsme složení z studentů, jak říkám, ze všech možných vysokých škol v Česku, ale i v zahraničí. Združujeme sice hlavně české a slovenské studenty, protože jak už to je, tak bratia s námi studují a není třeba jim klást překážky s námi startovat ty rakety. Ale kromě toho máme studenty, kteří například studují v Anglii, studují přímo specifické obory, které jsou zaměřeny ať už na stavbu raket nebo na aerospace jako takový. Já jsem například studoval na University of the West of England v Anglii, takže je na tom super to, že se takhle potom všichni sejdeme z těch všech možných vysokých škol, z Brna, z Prahy, z Plzně, z Pardubic, prostě odevšad a poskládáme to naše know-how dohromady, abychom postavili třeba takhle velkou raketu. Ta raketa Sherpa, kterou my stavíme vlastně pro soutěž CANSAT, kterou pořádá vzdělávací kancelář Evropské kosmické agentury v Česku. Středoškoláci si postaví takovou malou sondu velikosti plechovky. Tato raketa unese 4 takové plechovky, vynese do 1 kilometru, otevřou se dveře, vypustí je ty plechovky, stejně jako ta raketa má za cíl přistát na padáku. Oni si změří data a my si odpalíme raketu, takže je to taková spolupráce soutěže s hobby, když to řeknu. A právě naším cílem je jako třeba jednou startovat i větší rakety. Máme za sebou 4 úspěšné sezony. Takhle jenom zkusím, kdo z vás věděl, že existuje český raketový spolek. Zvedněte ruku. No, máme ještě co dělat, jak vidíte. 4 roky nejsou jenom tak. Kromě toho, že vlastně stavíme tamhle tu raketu, co jste viděli na předchozím slajdu, která funguje na pevná paliva, říká se tomu Sugar or Candy Rocket, což je vlastně sorbitolu a dusičnanu kraselného, takže věc, co si normálně koupíte a hoříte doma v konci na sporáku v podstatě, tak se snažíme dělat i rakety na kapalná paliva, to je právě ten projekt Thundercat a Starfox, co vidíte vpravo nahoře, když tak vám o tom rád povím mnohem víc v pauze. Začali jsme vlastně menší raketou, stopař, což byla nějak takhle vysoká raketa, a potom jsme se přesunuli k té raketě CANSAT. Pořádáme soutěž Czech Rocket Challenge, což jsou vlastně menší rakety, které staví středoškoláci, a my vlastně využíváme toho, co jsme se naučili v rámci našich projektů, abychom to předali dál těm středoškolákům, kteří si potom ve 3-6 členem týmu postaví během roku raketu. My na to pořádáme workshopy, dáváme jim různé testy, které musí splnit, aby ta raketa splňovala bezpečnostní požadavky a mohli v rámci té soutěže odstartovat. Tady máme třeba ten projekt Starfox, což je vlastně kapalinový motor. Ten funguje na izopropanol a N2O, což je vlastně okysličovadlo N2O a izopropanol je palivo. Je to vlastně něco, co jsme dali dohromady během 2 let. Tady vidíte jako celou aparaturu. Není to jen tak, tohle postavit jako mezi vysokoškoláky a středoškoláky. Samozřejmě právě na to potřebujeme podporu i našich partnerů, takže jak vidíte, tak tady kolega má spoustu různých firm, já tady na zádech taky, takže to vám rád třeba potom představím v pauze. Ale dostáváme se vlastně od toho, když si něco kutíme v garáži, do toho, že stavíme prostě mašinu, když to řeknu, za několik desítek tisíc korun, která se už příliš nevzdaluje od skutečných raket, které třeba potom vidíte startovat někde na Floridě nebo ve francouzské Guajaně. Rozdíl je v tom, že je slabší, dělají to středoškoláci a vysokoškoláci, ale ve výsledku už máme jako našlápnuto. Já jsem třeba teďka vlastně v červnu skončil studium a začal jsem v září pracovat ve firmě Space Money, která dělá vlastně malé satelity. A v podstatě všechny problémy, takové ty všeobecné, nebo věci, se kterými se potýkáme v rámci té práce, jsou věci, se kterými se potýkal v rámci toho spolku. Takže jako sám jsem si na vlastní kůži vyzkoušel, že fakt to, co děláme takhle v rámci spolku pro studenty, má smysl, protože je připravujeme na to, že potom, když nastoupí do nějaké práce, tak jsou neskutečně nabušení a díky toho třeba se náš český kosmický průmysl posune ještě dál, než už teďka je, což vy, co jste tady z Brna, určitě víte, že Brno je kosmické městečko České republiky. A tady máme CloudFlow, což je vlastně zvuk je tady z notebooku, což je vlastně test, kdy se spustí dohromady palivo s tím okysličovadlem skrze tu soustavu. Ono se to ještě nezažehlo.
cold flow znamená, že to děláte jako kdyby za studena, studené proudění, a to je vlastně poslední test předtím, než uděláte takzvaný hot fire, když skutečně ten motor zahřenete. To je něco, co nás čeká, až se k tomu dostaneme, jelikož teďka musíme zpracovat tenhle test, všechno, co jsme udělali do té doby, ale pokud se potom povede ten hot fire, tak vlastně postavíme motor na 3 kN, což bude nejsilnější studentský raketový motor na kapalná paliva v České republice, kdo postavil. Takže takhle. Potom je tady ta raketa Kansat, což je vlastně 2,6-metrová raketa, která váží nějakých 14 kg. Tady krásně vidíte ty Kansaty, 4 se tam vlastně umístí, oni se vystřelí dva do jedné strany, dva do druhé, tyhle se hezky otevřou jak z pořádka. A potom na takových padácích, jak tam drží kolega zpravo nahoře, ty Kansaty od těch studentů vlastně přistanou. Stejně jako ta raketa. No a pak je tady ta soutěž Czech Rocket Challenge, kdy si můžete všimnout, že ta raketa, kterou drží kolega vpravo nahoře, je podstatně menší, nebo tady vlevo dole, než ta šerpa, kterou jsme tam viděli. A to je právě to, co staví ti středoškoláci a vysokoškoláci. V letošním roce za jediný den se nám podařilo odpálit 17 raket z 19, které přijeli na ten start. Dvě z nich se rozhodli, že startovat nebudou, protože zhodnotili, že se jim prostě nepovedlo všechno tak, jak by chtěli, aby to bylo bezpečné. Takže za jediný den takhle v Česku odstartovalo 17 studentských raket. Právě tady v Brně v Medlánkách. Uvidíme, kde to bude příští rok. Ale pokud jste tady nějaký středoškolák, nevím, ještě možná ne, ale rozhodně je to něco, co já, kdybych byl na střední škole a existovalo to v té době, tak bych do toho šel. Jak vidíte, je tam několik blok, hvězdičky postupně přibývají, letos se bude konat 1, 2, 3, 4, 5. ročník, takže i kdybyste se měli přijít jenom podívat, tak se koukněte na web Czech Rocket Challenge, nebo stačí jenom czero, a najdete tam vlastně informace o finále. Ve chvíli, kdy se bude konat, a myslím si, že tak je to skvělá show. Je to takové, jako jít se podívat na dny na to, a vlastně jsou to rakety a nájem letat. No a co vlastně děláme, nebo jak máme rozdělenou práci, tak my fakt fungujeme skoro jako nějaká malá firma, když to řeknu, je nás skoro 70. Máme skupinu Avionics, což vlastně dělají letové počítače, řízení té rakety, vypouštění padáku, monitorování dat, takzvaná telemetrie, a Recovery, která se stará o to, aby se nám vypustili padáky, kdy mají, dohromady s Avionics. A Solids, kteří vlastně vaří ty motory. A když jsem říkal, že to uvaříte doma v hrnci, tak vidíte, skutečně si to uvaříte doma v hrnci. A je to prostě v podstatě směs cukru a nějaké chemické látky. No a jak jsem říkal, tak bez našich partnerů bychom to rozhodně nezvládli. Možná tady některé z těchto organizací znáte. Nebudu tady dělat žádnou šlonu dlouhou reklamu, ale co tam třeba je zajímavé, tak je právě SRO Czech Republic, což je vlastně vzdělávací kancelář Evropské kosmické agentury, kdy každý členský stát Evropské kosmické agentury v rámci svojí země má takovouhle SRO, což je European Space Education Resource Office, není to jako zopčený omezený, je to nesmyslný název, ale ti se vlastně starají o to nižší vzdělání, o střední školy, základní školy, materiály pro učitele. Takže když půjdete na web sro.cz, jste třeba na základní škole nebo ještě mladší, tak tam najdete spoustu aktivit, které můžou být pro vás zajímavé. Třeba máte doma bráchu nebo sestru. No a kdyby vás zajímalo víc, tak se určitě podívejte na náš Linktree, který doufám se skrývá pod tímto QR kódem, nebo na naše sociální sítě. Kdo byste chtěli, tak jsem tady donesl nějaké dárečky, protože to mají vždycky všichni lidi strašně rádi. Máme tady nálepky, mám tady super plakát, třeba právě z té Evropské kosmické agentury, kde je popsáno všechno, co Evropská kosmická agentura dělá. A je to taky parádní plakát, takže kdybyste někdo chtěli nějaký dáreček, tak si tady za mnou přijďte, ať tady nerozdáváme knížku. Díky moc, díky za pozornost a to je vše. Jestli se můžu zeptat. Ano, určitě. Někdy pardon, prostor na dotazy samozřejmě. Když jako, asi si nemůže každý z hrádky vystřelit rakety, to funguje legislativně. Jako z hlediska řízení letového provozu, z hlediska nějakých bezletových zón a takových věcí. Tak my vlastně to startujeme vždycky na letišti, kdy vydáváme takzvaný NOTAM, což se v moderním celém souvětí nazývá Notice to Air Missions, což je jako kdyby upozornění pro letce. To není zákaz, není to uzavření žádné letové zóny, je to spíše ohraničení nějakého prostoru, kdy se tam napíše starty modelových raket. V kombinaci s tím, že vlastně v komunikaci s věží a sami taky se díváme předtím, než ta raketa doletí, ona letí třeba 2 minuty, takže skutečně, když ta obloha široko daleko je prázdná a někde tam daleko 100 km letí Boeing nějaký, tak to jako je fakt jedno, ta raketa tak daleko neletí. Během těch 2 minut ona přistane.
Takže tohle monitorujeme my, plus to monitoruje věž. V případě, že se objeví nějaké letadlo, tak se pozdržuje ten start a čeká se, dokud se nezmizí z toho letového prostoru. Z legislativního pohledu rakety v podstatě v českém nějakém zákoně tyhle modelové nějak ukotveny nejsou. Ono se k ním dá přistupovat ze dvou pohledů. Můžete říct, že to je letadlo, nebo můžete říct, že to je bezpilotní prostředek. Pokud řeknete, že to je bezpilotní prostředek, tak můžete lítat do nějakých 120 metrů, což je tuším to ten strop pro drony. Pokud řeknete, že to je letadlo, tak musíte splňovat jako nějaké všemožné nařízení EASA, což je v podstatě organizace, která spadá pod Evropskou unii, která určuje, jak se musí stavět všechny ty letadla, co musí splňovat tak, aby když někam letíme, aby to bylo fakt bezpečné. No ale pro ty modelové rakety nic takového není. Takže my se snažíme chovat tak, jakože to je skutečná raketa a postupujeme podle nějakých ISO standardů, což jsou vlastně mezinárodně uznávané standardy, a v kombinaci s nějakými doporučeními třeba právě od Evropské kosmické agentury pro reálné firmy. Plus máme například registraci operátora bezpilotních prostředků, protože zároveň se snažíme se chovat tak, jako kdyby ty zákony byly, protože pak kdyby byly, tak si myslíme, že by takhle dávaly smysl. A dohromady s tím prostě to máme fakt domluveno vždycky s tím letištěm, tak je to s tím maximální bezpečnost. Ale například jsme se právě obraceli i na UCL, což je vlastně Ústav pro civilní letectví v kombinaci s řízením letového provozu a ono si to tak vždycky přihazují jako horký brambor, protože jeden řekne, je to bezpilotní prostředek a vy řeknete, no a tak když je to bezpilotní prostředek, tak co tady tenhle paragraf? A oni řeknou, tak v tomhle případě je to zrovna letadlo, jo, a vlastně jako nikdy vám jako neodpoví, takže my se skutečně musíme prostě chovat tak jako správní inženýři, tak jak bychom všichni měli být jako v tomhle spolku vychování. A to je to, že když není nějaké pravidlo, tak neznamená, že se ním nemusím řídit, ale měl bych si nějaké vytvořit, aby to dávalo smysl. A je třeba nějaká letová hladina, do které smíte letět? Když byste vyrobili dost velkou raketu, třeba ta veliká, vy jste říkali, že letí do kilometru, ano. Ale když by se tam dalo dost paliva? Ten strop je vlastně 3100, protože letadla fungují ve stopách, což je nějaký kilometr, 3100. A to je vlastně to, kam my v rámci toho NOTAMu můžeme letět. V ideálním případě bychom chtěli letět třeba do 3 až 6 nebo 9 kilometrů, protože třeba v Portugalsku se každý rok pořádá soutěž, takzvaná European Rocketry Challenge, kdy právě studenti z celé Evropy se tam sjedou a lítají do těch 3 až 9 kilometrů. V Americe je například Spaceport America, kdy prostě v poušti v Novém Mexiku takhle vysoko lítají. V Česku tohle zatím není možné. Poláci startují dohromady s armádou, Švýcaři startují dohromady s armádou, Portugalci, Španělé, Italové, můžu vyjmenovat všechny západní státy, dokonce i na Slovensku se takhle dá vyletět, ale v Česku to zatím není možné. Naštěstí, právě že díky toho, že spolupracujeme s tou SRO, kde máme, když to řeknu, naše patrony z pražského planetária, tak jsme v přímém kontaktu nebo přes prostředníka s ministerstvem dopravy a snažíme se tohle řešit. Už od minulého září vlastně probíhají jako nějaká různá jednání ministerstvem obrany, s ministerstvem dopravy tak, abychom mohli třeba využít, já nevím, že řeknu, vojenské úvaly, tak kde skutečně tam, protože když letíte vysoko, to je jedna věc. Ale čím výš vyletíte, tím dál můžete dopadnout a potřebujete nějaký bezpečný perimetr. Takže tohle všechno je v řešení, protože náš cíl jako dlouhodobý je jet právě na ten EUROC, na ten European Rocketry Challenge, ale proto potřebujeme fakt nabušenou raketu. Abychom mohli mít nabušenou raketu, tak ji potřebujeme otestovat, abychom mohli otestovat, tak na to potřebujeme prostor. A stejný problém řeší například tým v Praze. Od Českého vysokého učení technického, který je čistě ČVUT, protože taky mají obrovskou raketu, možná jste ji viděli v různých médiích a taky nemají kde v Česku startovat do té výšky, kam je designovaná. Takže v tuhle chvíli se prostě nesmí letět nad kilometr. Nedá se to jako legálně a rozhodně my nechceme jako dělat nelegálně, takže to nejde. No. Dobrý dotaz. A když jste letadlo, tak si můžete letět jak vysoko chcete, což většině. Ale my jsme bezpilotní prostředek. V tomhle případě zrovna. No, ona je vždycky jako, když se to volí mezi těmi dvěmi, tak se vždycky volí ta striktnější varianta. No a tady jsou firmy jako Primoco a ta, který vyvíjí, že bezpilotní drony i pro prostě civilní vojenské použití, který lítá rozhodně víc než kilometr. Ano, ale vy můžete aktivně ovlivňovat, kam ten dron letí u rakety, protože na té a ona letí. Zvláště takové, jaké stavíme my. To už bychom se dostali do obrovských jako úrovní komplexity a já si myslím, že třeba už s tím kapalinovým motorem jsme s těmi středoškoláky na hraně několikrát. Rozumím. Takže vy to vlastně nějak neřídíte, ta tryska není nijak jakoby... Ne, ta raketa je pasivně stabilizovaná, to znamená, že ona má na konci, vidím tě, finy, křídilka a ve chvíli, kdy ona vyletí, tak vlastně na raketě je center of pressure, což je jako tam vlastně, kde působí tlak a to těžiště
a podle toho, jak je daleko od sebe máte umístěné, které nahoře a dole, tak určujete stabilitu rakety, taky to souvisí s bočním větrem a prostě s nějakými aerodynamickými vlastnostmi. Tady nepůjdu dělat přednášku o tom, ale vlastně ta raketa, v chvíli, kdy se zažehne ten motor, tak letí tak dlouho, dokud ten motor hoří, což je nějakých 25 sekund, myslím, což je fakt količka, jo, ale dosáhne to prostě toho kilometru za nějakou tu minutu. No. Protože ono to vlastně letí, ten motor přestane hořet a ono to ještě chvilku letí se trvačností, než to ztratí tu rychlost vlivem atmosféry, vlivem no, tření prostě toho, že to ta gravitace tam nebylo. Děkuji. Uvažovali jste nad aktivním řízením rakety? Ano, je to jedna z možností, co právě studenti v rámci Czech Rocket Challenge můžou dělat, kdy, jak jsem říkal, ta šerpa je pasivně stabilizovaná, oni můžou dělat takzvaný roll control, kdy otáčí všechna ta čtyři křídelka nebo tři, které na té raketě jsou, a roll je vlastně tady tenhle jako pohyb, když se ta raketa točí. Jo? Takže máte pitch, yaw a roll, a oni vlastně dělají ten roll, který jako může zlepšit tu stabilizaci. No a kdybychom třeba chtěli dělat nějaké vojenské rakety nebo naváděné rakety, tak určitě tam potřebujeme i ten pitch a jo. Vy, co jste tady studovali nějaký takový obor v Česku, tak určitě víte, jak se to řekne česky, já to bohužel nevím. Děkuju. Jasně. Když jste tady mluvili o těch velkých raketách, nepřemýšleli jste třeba nad, nevím, že jo, protože napadá, jak se na nějakým způsobem ovládat, tak nějaký ovládání, aby ta raketa spadla tam, kam chcete. Ano, jak jste určitě viděl, tak máme v podstatě jako velmi, tak, velmi rychlou prezentaci, která je inteligentnější než já. Velmi obyčejný padák. Je to vlastně padák, kam to spadne. My jsme přemýšleli nad, a teď já nevím, jak se to jmenuje, protože to už není jako moje oddělení, když to řeknu, nad takovým tím, co používají paraglidery, že to vlastně jako může letět nějakým směrem. Asi křídlo, ano. Byl tým, který na tom pracoval, ale bohužel se to nedokončilo zatím, takže jako přemýšleli, ale jak říkám, jsme studentský spolek, je na 70 a je tam nějaký limit toho, co vlastně zvládneme jako za ten rok udělat. Ale je tam spousta nápadů, máme kanál nápadů. Kdybyste chtěli založit nějaký startup, tak stačí si pročíst kanál nápadů a nabrat pár lidí a máte založený úspěšný startup na dalších 20 let. Problém je ten, že prostě to jsou středoškoláci, vysokoškoláci, kteří kolikrát ještě třeba studují nebo nemají všechny ty znalosti pro to, aby ten nápad dotáhli do konce. Takže vždycky tam je nějaký ten bottleneck, když to řeknu, to hrdlo, ten nádoby, které my se musíme jako v rámci toho spolku protahovat. Tak jo, tak děkuji moc ještě jednou a pojďte si tady vzít nějaké dáreče, jestli jste nálepky nebo plagát.